Dakar mobilem bez cenzury. Hlavním partnerem dakarských podcastů je značka Ivar CS. Tak, máme tady další podcast Dakar mobilem bez cenzury. Ahoj Milane, čau chlape. Čau. My jsme se ani nepotkali v Brně na autosalonu, teda na motosalonu. Bylo tam jako mraky lidí, já jsem se tam jen tak jako proběh pátek. A ty jsi tam byl celý víkend? Byl jsem tam čtvrtek, pátek ne. Jo, a proto. To jsem byl zase na jiný besedě ve Bzí, kde to měli hezky připravený, a pak v sobotu, v neděli jsem tam zase musel být. Ale jako užil jsem si to. Hodně lidí, bylo to náročný, každý chtěl fotku. Já se ani nedivím, protože v tom Brně to vlastně od covidu nebylo a všichni se tam těšili, takže výstava velká. A já teda jsem byl úplně naštvaný, když jsem tam jel v pátek, protože jsem tam jel asi 3 hodiny jenom do Brna a pak ještě asi 3 hodiny po Brně, jak bylo celý uzavřený. Ale dobrý, nechme Brno Brnem. Teďko jenom to bylo tak, jakože, kde jsem si říkal, že se potkáme a ještě popovídáme, a vlastně to bylo nějakou dobu zpátky. Takže jo, pojďme na to. Normálně se vídáme tamhle někde v poušti, že jo, bivaku zaprášený, utahaný po RZ-tě nebo před RZ-tou ráno brzo, tohle najednou tady čerstvej, vyvoněný kluk. Počkej, já se s tebou vždycky vidím, když nemám tričko třeba. Třeba, že jo, ale ty jsi vzal tričko. A nebo zrovna jdu na záchod, nebo zrovna něco dělám, co no, nechci, aby bylo vidět. Jestli se chceš cítit jako dobře, tak si klidně sundej tričko. Ne. Hele, tak Mildo, já jsem si říkal, ty podcasty jsou jako dobrý v tom, že je jako dost času, že jo? Tam prostě vždycky jako máš hlavu plnou toho, co udělat na motorce, co se všechno děje, a tady máme jako pohodu, klídek, jo, takže pojďme to pěkně rozebrat, hele, dám ti takovou 5-minutovku. Jasný. Tak, protože předpokládám teda, že dakarský podcasty sledují lidi, co mají Dakar rádi, tak ti jako znají, ale tak pojďme jim to jako shrnout, jo, kolik Dakaru, tohle, nechávám ti 5-minutovku na představení Milana Engla. Na můj úvod. 3, 2, 1, start. Tak, já jsem z Jizerských hor, narodil jsem se v Jablonci, jsem 91, jsem bezdětnej. Ještě nemám prstýnek, ale přítelkyni mám, jsem šťastně zadanej, a vlastně na motorce jsem začal jezdit od 6 let, táhnul mě k tomu vždycky můj táta, který paradoxně teda nikdy nejezdil na motorce, ale předával mi zkušenosti. Nevím teda, kde je vzal, ale asi z televize nebo ale asi jiného. Dobrý, asi ale, dobrý. Ale naučil mě slušně jezdit na motorce a i společně s Láďou Michálkem, který už teda nežije, ale ten mě v motoklubu Jiřetín společně s mým tátou, tak mě naučil jezdit na motorce. Nejdřív motocross a postupem času jsem jezdil i mistrovství České republiky v enduru. A tam jsem se tak nějak jako našel v tom enduru. A začal jsem jezdit i větší podniky. A 2000, teď nevím, jaký to byl rok, 2015, ne, to bylo ještě míň. Tak, spíš řek ještě tak o 10 let dřív. To ještě o 10 let dřív, no. Tam vlastně, ano, dřív, tam mě Ladislav Michálek mě nominoval do národní reprezentace na šestidenní do Chile, kde mi bylo 15, a tam jsem odstartoval svou kariéru toho endura. Tam si mě všichni všimli z toho endura a začínal jsem jezdit, tam to dopadlo dobře v tom Chile. Tam si řekli, ten kluk je docela šikovný. Tam jsem musel mít ještě výjimku na motorku, na jo, protože enduro už je jako, to je prostě, musíš jezdit po té komunikaci. A tam jsem dostal výjimku, pustili mě tam a závodil jsem tam jako 15-letej. Dobře to dopadlo, no a pak mě oslovil vlastně, nebo jezdil jsem dál ty mistrovství České republiky v enduru, a pak mě oslovil vlastně Ladislav Láďa Krupička, za kterého jsem měl 2 roky svět, mistrovství světa v enduru. A tam mě to hrozně nakoplo, hrozně jsem vylítnul nahoru v tom enduru, chytnul jsem tam rychlost, protože ty trati jsou úplně rozdílné než tady. A začal jsem sbírat prostě mistry republiky, jo, několikanásobný mistry republiky jsem. A, no, a 17, ne, nebo kolik? No, úplně. já už jsem to pak ani nepočítal, jo.
Teď mám doma hromadu pohárů a nevím, co práší s tím, se na to. Protože to jsou lapače prachu, takzvaně. Jo. Kdyby aspoň za nějaký ten pohárek byla nějaká kačka, jo. Že by se je rozprodal. Ale, jo, přesně, ale spíš jsme, nebo můj táta do toho dával celý život vlastně svoje finance i vlastně i jako tým nějaký sponzorský, co jsme sehnali a pak těch týmů, ve kterých jsme byli, tak taky, ale většinou to táta táhnul ze svého. Ty začátky. A za ty plastový poháry si toho moc nekoupí zpátky. No to vůbec, no. Dobrý, no a teď teda jako potom vlastně, kdy přišel ten zlom, že najednou přišel Ervín a řekl, jedeme Dakar? Nebo jak to bylo? Ne, vlastně to bylo. Jako tvým prvním nějakým impulzem, jako je tady Dakar, pojedu Dakar, nebo jako kde přišel ten nápad? Jako, to je 2014, jo? Nebo 2015? No 2014 to byla ta myšlenka. Jasně. Jo, 2015 už jsem jel Dakar. Jasně, právě. No. Ale bylo to právě, že jsem jezdil to enduro už mě tak nenaplňovalo, jak bych jsem si představoval, a řekli jsme si s tátou, že prostě zkusíme něco novýho, jo, a zrovna vznikal ten tým, co teď je Moto Racing Group, ono dřív to bylo SP Moto, Svitko Pabiška, a pak vlastně to měl Airwash jako Moto Racing Group, no a tam byl Pabiška a hledali právě ještě někoho k Pabiškovi, no a oslovili mě. Nevím, jestli jsem byl nejlepší v republice nebo něco, ale prostě cítil jsem, že jsem na to tak jako nejvíc jako určený člověk zrovna v tu dobu. Jasně. Jo, a tak ono jako už ta motivace po 17 titulech, jestli mít 18, říkáš, už to nepočítal, ne? No. Možná jako chtělo to nějaký ten krok dál udělat. Chtělo, já jsem to i tak cítil, jako jo, protože jsem se zastavoval a nikam to nevedlo dál. Tak jsem chtěl jako zažívat něco novýho, no a tam mě vzali kluci do party, jo, a na svůj první Dakar to bylo dost krušný, protože jsem neměl vůbec nic natrénováno, že jo, byl jsem prostě hozený do toho, jak ryba do vody. A musel jsem se začít se učit plavat, no, v tom. Takže ty jsi ještě předtím nejel žádný jako svěťák? To ještě dřív nebylo. Ne, jo, ty kvalifikace nebyly. Ale ani jako žádný menší závod jsi nevodil jako cross country, jo? Ne, vůbec nic. Já jsem měl na té dakarské motorce, ne, to 200 kilometrů. A jel jsem tady na Dakar. V Česku. A jel jsem na Dakar. Slušný. Jo, a samozřejmě ty kvalifikace žádný nebyly, protože dřív to prostě bylo tak, že jsi měl peníze v nějakou firmu. A hlavně nebyla tak asi taková poptávka. Že no, mohl jsi prostě koupit start na Dakar a jel, když jsi měl motorku. Jo. A licenci. No a já tím, že jsem měl vlastně ty šestidenní několikrát za sebou i v tom Chile, v Portugalsku. Jo. Jo, a prostě všude různě posvětě. A jste i vyhráli, viď? Jako po chlupce trošku? Ne, šestidenní jsme nevyhráli. Ne? Já ne. Ne, to ne, už, ne. To už pak, když já už jsem zase, už byl až moc v tom dakarském světě, tak kluci už vyhráli, kluci vyhráli jo, vlastně v tom na šestidenní klubový týmy. Klubáci právě, no, jasně. No, ale jinak já jsem šestidenní už jel po devátý. Jo. Letos bych chtěl ve Španělsku jet po desátý, abych měl 10 Dakarů a 10 šestidenní. By jsi takový double udělal, 10 výročí, jo. Přesně, no. No a takhle byl vlastně ten můj první Dakar. Jako. První Dakar, takže vlastně to jste jeli s Pábou, to si vlastně pamatuju, a pak už teda vlastně Pába jel s jiným týmem, pak jste se nějak rozdělili. S Bartem. A ten jel s Bartem, jasně, pak už začal jezdit sám a ty jsi zůstal vlastně u Ervína. No, já jsem tam úplně zakořeněnej, úplně ten hlavní pilíř vlastně. Jak se tam dneska cítíš, že jo? Dneska tam vlastně jsou tři noví kluci a Myšák už je tam teda pátý Dakar, ten už jako bych řekl, jako, že tam už je to taky jako si to sedlo už asi díl, ale teď už je vás tam jako na letošek najednou jako pět, cítíš se tam trošku jako už jako děda nebo jako fotr těch kluků, víš, jako, no. I když vlastně věkově nejseš jako nejstarší, že? No, to nejsem, no. Nebo ale počkej, ale nejsem. Služebně, jo? No, ne, Myšák je nejstarší. Myšák je starší, no. Že jo? Myšák je starší a těch zkušeností má daleko víc, jako co se týče jízdy na motorce, protože to, co on dokázal v tom motokrose, je skutečný. On to má posunutý ještě se o kousek dál. No, má tu rychlost trošku někde jinde, než já. Ale já se tam cítím jako dobře, jo, v tom týmu. Já mám prostoru tam dost, tím, že těch zkušeností v tom týmu mám nejvíc s tím Dakarem, tak mi nechávají velký prostor a
Já se vlastně o ty motorky, o celé to dění toho týmu se starám já, plus vlastně Erwin junior a vlastně Erwin starší a ještě Libor Veselej, tak to je taková ta, ten náš základ, se kterým jsme to vlastně táhli nebo budujeme to vlastně od začátku. A to je možná ta otázka, co jsem řekl na začátku, kdo je vlastně jako Milan Engel, když nejede Dakar? Což vlastně, čemu se věnuješ během toho roku? To je ta příprava těch motorek, to je nějaký pomáhání s tou logistikou? Nebo je, je to tak. Řekni vlastně jako tvůj nějaký běžnej, řeknu, týdenní nebo měsíční rituál, když zrovna není Dakar. Že? Všichni tě znají vlastně těch 14 dní na Dakaru, ale pak vlastně po Dakaru najednou se slehne zem. Jasně je pár besed, možná nějakých hodně besed. Pár povídání. Já jsem letos naštěstí teda trošku musel díky své jiný práci jako vynechat ty besedy. Taky víš, že jsme se původně bavili, ale prostě nedávám to. Ale vlastně dobrý, tak to jsme ještě únor, březen, ale pak prostě najednou přijde ten všední život, že jo, nějaký to se, řeknu, musí se nějak živit, musíš taky mít nějaký, ale zase k tomu trénink, tak jak tohle to všechno kombinuješ? Ono to je hrozně moc těžký, jo, tady to kombinovat, protože samozřejmě já vím, že půl roku potřebuji minimálně k tomu se připravit na další Dakar. Jo, a to jsou ty právě každodenní tréninky a fyzička a ježdění na motorce, to mi nikdo neodpustí, jo, protože ten leden se nikoho neptá, jak je kdo připravený. Jo, a přes, jak jsi říkal, těch besed teď momentálně po Dakaru je strašně moc, výstava, jo, myslím si, že za 14 dní to skončí všechno a bude se zase přemýšlet o dalším Dakaru, o následujícím Dakaru, nebo všichni. A co se týče mě, tak já vlastně přes ten celý rok se starám o ten motoracing group, o ty motorky, o to celý zázemí, jo. Je to potřeba z toho Dakaru to taky všechno umejt, rozebrat, zjistit, co je všechno špatně, buď to prodat motorky, nebo dát je dokupy, připravit je na prodej. Do toho jsou i vlastně jiný motorky v tom týmu, jo, takže starat se vlastně o ten chod těch motorek a o tu administrativu, jo. Okolo toho spolu. Okolo toho prostě, takže to znamená, ty seš vlastně jako v uvozovkách, když to řeknu blbě, zaměstnancem, seš profík, který je vlastně pod Motor Racing Group zaměstnaný, nebo pod firmama, který jsou pod Motor Racing Groupem, že jo, teda, tak. A tvůj vlastně náplní je opravdu jako ten Dakar od A do Z, nebo to závodění od A do Z. No, to jako úplně ne, ale profík bych asi ani neřekl. Furt je to, že si musím vydělat nějak na to živobytí, takže i vlastně je tam jedna spojená firma s tím, je to Speritrans, a tam vlastně taky klukům pomáhám s různýma prostě technickýma, prostě chození na dopravky a takový ty administrativní věci. To je Libor Veselý, teda jeho firma. Libor Veselý, vlastně jeden z majitelů vlastně Orion Motor Racing Group, takže tam jsem jakoby víc jako zaměstnaný tady v těle těch dvou jako firem a jsem tam jakoby zapotřebí, no, tady v tomhle. No, a baví tě ta práce jako mimo to závodění? Takhle, teď jsou takový jako ty mrtvý měsíce, my to říkáme, kdy vlastně jsou ty besedy a je to takový, jako, že tam prostě nic se neděje moc. Ale minulý rok vlastně, jak už si zmiňoval, jsme měli i nováčky v týmu, tak jsme absolvovali vlastně Španělsko. Já jsem měl mistrovství Evropy v Řecku, Hellas, kde jsem byl druhej. A od tamtať jsem letěl přímo do toho, do Španělska. Do Španělska, že? Jo, kde měli kluci kvalifikaci, tam měli teorii o navigaci, jasně, kterou museli absolvovat, školení, povinnou školení. A pak jsme vlastně vyrazili za nějaký čas do toho, na tu kvalifikaci do Maroka, kde zase jsme se vrátili ze Španělska, jo, zase přivezeš vlastně špinavý motorky, jo, nějak prostě připravený jenom na ten trénink a pak je musíš dát dokupy na 6 dní toho během Maroka. Během krátký chvilky. A pak zase po Maroku, vlastně jak kluci se kvalifikovali, já jsem jim to tam odservisoval, radil jsem jim vlastně jako mentor, co se týče té navigace, co se týče techniky a toho průběhu toho celého závodu, tak jsme prostě učili, jak to všechno probíhá, protože
fakt, já jsem se jim snažil předat nějaký ty zkušenosti. Hodně zkušeností. Mm-hmm. To, co já jsem sbíral prostě třeba 4 roky, tak prostě za jeden rok jsme jim to všechno předali. Jo, a už pak udělat na jim tu zkratku, aby si nemuseli přesně, tu cestičku vyšlapávat sami. To šlo, jo. Aby jim to netrvalo tak dlouho, jako třeba mě. Jasný. Jo, a aby pak třeba ten další Dakar už měli prostě ten výsledek třeba lepší, jo, a aby se nemuseli zaobejrat prostě nějakýma drobnostma. Takže tohle z toho vlastně, oni se vrátili z toho Maroka, nebo jsme se vrátili, já jsem to pak ještě odřídil zpátky Kamčákem a pak jsme museli vlastně máknout na těch motorkách, jo, protože bylo jistý, že asi všichni tu kvalifikaci dojeli, tak to bylo jistý. To se jelo někdy v říjnu, že jo, a vlastně na konci listopadu už zase muselo být všechno přesně, připravený na Dakar. Přesně, no, takže všechno rozebrat, že jo, teď prostě už byla výměna motorů nových, jo, teď ještě svůj motorku, že jo, řešit. Do toho prostě, trénovat. Do toho trénovat, no prostě ty jako jsi, ten ty půl roku. Ty jsi v tom MRGčku jako já holka pro všechno teda. No ale úplně, protože tam já jsem fakt jako některý dny jsem vůbec nestíhal vůbec nic, jako v tom osobním životě, jo. Já jsem teda měl jednu dovolenou v tom celém roce, a pak jsem si říkal, já se musím ještě věnovat trošku tý Monče nebo tohle z toho, jo. Já se vůbec divím, že se mnou je, protože já celý jste si vzácný vlastně, zase, jste si vzácný. No. Prostě za celý ten rok vlastně já se tak fakt jako 100% věnuju tomu. Proto nejsi ženatý, protože to nestihl jsi si ještě vzít. No přesně, ne, spíš jako ta touha k těm motorkám je strašně moc velká, no. Jo. Ale jako... A tak ona to chápe, když je jo, s tebou jo, už na pár let. Naštěstí to je taky sportovec, jo, takže to chápe, no. Čemu ale... se věnuje, sport, co sportuje? Dřív dělala tenis a teď dělá dobrovolně ten hasičský sport, požární sport, super, no. Super. Takže s holkama máme tým a běhaj na čas. Jo, takže... Občas se taky jdu jako kouknout, jo, když mám volný víkend, tak jim jdu zafandit, protože to je zase jiný zpestření a vidíš ty týmy, jak jsou do toho zapálený, takže to je zase jako... jiný sport, jo, úplně. No a to jako tomu se věnuje strašně moc lidí. Že? Hlavně hodně lidí, no, větší komunita, takže je to jako příjemný, jo, každý má to svoje, jo, a já furt vlastně ty víkendy mám taky skoro plný, snažím se být někde na tréninku nebo na závodech, jo. Jasně. Jak jsem říkal, on to nikdo, za mě to nikdo nezávodí, jo. Musím se nějak připravovat a ono čím víc toho mám odjetýho, tak v lednu to je prostě znát, jo. A ještě nejlépe je, když máš třeba odjetý to Řecko třeba do toho ještě, to, protože tak je konci roku, teď třeba nemá pro tu přípravu smysl jezdit teďkon teď jako zrovna nějaký závody, když ti nejde o ten celý seriál, jo, ale jde ti hlavně o to se připravit ke konci toho roku, získávat tu rychlost, získávat ty zkušenosti v těch rozjezdit se v těch dunách. Jo. To jste jezdili i někam do Dubaje, ne? Na nějaký testy, na nějaký tréninky? Přesně, no, to jezdíme každoročně vlastně s Martinem Michkem. Jo. Hele, já si myslím, že letos to bylo vidět. Jo, fakt to bylo vidět, že jsme se připravovali my dva zrovna v těch dunách. Neflákali jsme se, byli jsme tam i s Honzou Brabcem a jezdili jsme nějakých 250 kiláků denně v těch dunách. Jo. Co tam na týden, tam jedete? Na týden, na lehkých motorkách, ale tam jde o to, že čteš ty duny, jo, a pak jdeš do té první etapy, a nemáš k tomu takový ten velký respekt, jo, netrvá jo, ti to... Vzpomínat si, co jsem loni, jo. Přesně, no, netrvá ti to tady... třeba 2-3 etapy, jasně. Jo, to rozježdění, ale skočíš tam hned v té první etapě a cítíš, že tam prostě je to rychlost, že tě nemá co překvapit a prostě už jdeš od první etapy jakoby do toho. Maximálně ta váha té těžší motorky, ale no, na to si rychle zvykneš. Je to trošku jinačí, no, s tím benzínem, no, ta váha. No dobrý, takže během roku ty vlastně opravdu teda řeknu jako u Motor Racing Group seš denně, to znamená tým je v Hořicích, ty si říkal, že seš jablonecký, to znamená ty už ses asi musel taky přesunout někam blíž, jo, protože přece jenom jezdí denně Hořice, Jablonec by bylo asi no, daleko. Už pátý rok, no, právě jsem tam v Hořicích a samozřejmě rodiče mám Josefova dolů, takže tam jezdím furt. Jo, dělám si tam i jeden takový byteček pro sebe, ale v těch Hořicích jsem šel, do Hořic jsem šel, protože jsem chtěl být blíž
k těm motorkám, blíž k tomu sportu. Chtěl jsem taky trošku změnit ten svůj život a věnovat se tomu motorsportu, pak vlastně ještě ta práce spojená s tím peritranzem, takže to mě bavilo a motorsport mě dál baví, jo, a vlastně nejdřív jsem tam měl být v Hořicích, u toho Orion Motor Racing Groupu a pak vlastně jsem si před čtyřma rokama, před třema rokama jsem si našel Monču, jo, nebo respektive ona si mě našla mě. Seznámili jsme se tak na pojď týdničku, že jo, v tom všichni znají vlastně 300 táček Gustava Havla. Se jezdí v květnu, dubnu, no a pak za dva měsíce se jezdí to týdničko, že jo, ta Evropa, tak tam jsme se seznámili, no, na motorkách teda. Takže jako baví ten, jako není to něco pro nic cizího, ten motorsport, jo? Ne, jako takhle, říkala, že to, že nikdy nechce chodit s motorkářem, jo, a už sakra, chodí. A sakra, nepovedlo se. No, přesně, no, takže jako. Tak jsi měl říct, já nikdy nechtěl chodit s hasičkou. No, ne, tak já jsem, jako do té doby jsem nikdy se nešel kouknout jako na ten sport, jo. Dobře, tak jdeme na tu obligátní aerobikovou otázku. No, kdy bude ta svatba? No. Protože Robik Blasius, náš kamarád a velký nástěnkář Motor Racing Group, to je jeho oblíbená otázka, tak ji musím dát i já tady. No, ale někdy určitě bude. Někdy určitě. Někdy určitě bude, jo. Já jsem hlavně, ono v té hlavě, já jsem to měl tak jako nastavený, že tyjo, už je ten čas, jo, ale zas, jak už se přehoupne takový to, tyjo, musím jít na závody, zase Maroko, Španělsko, tohle z toho. No prostě a hrozně moc čas. Věcí v hlavě. A teď nemáš prostě šanci, jak jsem říkal, jo, před pár minutama, nemáš šanci vůbec na to myšlení v normálním tom životě, jo. Jo, že bys chtěl a ten čas běží a něco, běží. Něco předělat, jo, baráku, nebo něco tohle udělat, jo. Ne, prostě, jo. Závody. Večer přijdu prostě do postele, jsem úplně vyřízený, jo. Protože jsem třeba po tréninku, jo, nebo nejdřív přes den mám práci a po práci mám většinou trénink, jo, no a pak přijdeš a úplně, a už nechceš jako nic. Nechceš ani přemýšlet na nějakou svatbou, že jo? No, jako cash by, jo, já ale poradím, no, já ti poradím, já jsem s mojí ženou, no, to už je taky hodně let, nějakých 16, 17, tohle to zbude. A když jsem jako řekl, dobrý, budeme mít svatbu, to bylo v roce 2007 teda, tak jsem prostě říkám, a to jsem jezdil docela aktivně ještě s Mírou Zapletelem jako navigátor, a my jsme třeba jeli 15-16 závodů v roce, v té době ještě, tak jsem říkal, sakra, jako dobrý, hele, víš co, tady máš kalendář závodu, Marušce jsem takhle ukázal a říkám, najdi tam nějaký termín a jenom mi řekni, kdy tu svatbu máme. No a tak nakonec jsme ho našli. Jo, no. Ale tak jako musela to vybrat ona, no. Nebo respektive nakonec jsme našli docela pěkný, že bylo 27, takže kdo byste chtěl vědět, jako, abyste si pak pamatovali to výročí, je to dobrý to udělat jako já, tak jsem to udělal 07-07-07, jo, takže jako hezky. Mám takovou memo pomůcku, že to se dá dobře pamatovat, jo, protože pamatuj si pak nějaký, víš, ta trapná chvilka, když přijdeš domů, tam je to nažehlený a říkáš, to jsem na něco zapomněl. Tak já naštěstí jako to nezapomenu, to datum se dobře pamatuje. No. Tak já už jsem 23, jsem už prošvih, že jo? No to je vlastně pravda. Jo, tak budou 24, no. Tak budou 24, no, jo. Ale, budou, jo, teda, jo. Co? Ne, budou. To já ještě nevím, jo. Ale Mončo, připrav se. No, ale ten společný jakoby víkend je těžký jako přes leto najít, jo, protože samozřejmě já mám motorky, Mončo má ty hasičské sporty a ku podivu má víc hasičských závodů než já, že jo, někde 25 závodů, jo. To je prostě. Jo, takže si opravdu teda takhle v tom únoru po tom Dakaru kouknete se na ty kalendáře spolu, jo, a proškrtáte to. No. Přesně, no. Kde bychom měli volný 4 dny na dovolenou, aspoň na společný 4 dny. Takže to ono. Je to jako náročný tady to se v tom sejít. No. Tak dobrý, pojďme už na ty Dakary. Tak jsme si řekli, že první byl teda s tím Pábou, to bylo 2015. Přesně. To si vlastně ještě jezdil v Jižní Americe, že jo? Protože samozřejmě Dakar v Saudský je od 2020, takže ty máš dneska vlastně nějakých 5 Dakarů jihoamerických a 5. Je to tak? Říkám to, 5 a 5, no. Je to teďko. Takže teď můžeš vlastně jako úplně nejlíp srovnat, řekněme, to jako
Jaký ty Dakary jsou? Protože každý, kdo je jel, já jsem teda ještě jel ten africký, takže ho můžu srovnat tři, ale jako každý může vlastně jako říct ty rozdíly, protože že jo, třeba Mišák, ten jel jenom saudský, teď kluci nový samozřejmě taky, a pak slýchají ty kluci, jaký to bylo tady, jaký to bylo takhle. Ale ty jsi oba vlastně po pěti ročnících absolvoval, tak jak to vnímáš? Jak je vnímáš, jak jsou jiný nebo jak jsou stejný, který jsou lepší? Ale každý se mě na to ptá, jo, na ten rozdíl. A ono to, já si myslím, že ten rozdíl není až úplně tak jako zásadní, jo, pro toho závodníka, jo. Mě třeba Saudská Arábie mě naplňuje tím, co ona má za terén, jo, a to okolí, jakoby Hezký hory a tohle z toho, jako co se týče jako toho pocitu, toho závodění, jo, ale nenaplňuje mě to v Saudské Arábii tím okolím, jakoby té civilizace. Jo, že prostě přijedeš, tyjo, neslaví se vůbec nic, jo, jenom týmově někde, když se povede výsledek, jo. Nikdo ti netleská, jo. Jsou miliony jsou lidí, nadšenci, jo. Nadšenci jsou v cíli, jo. Takový partičky, hodně teda Čechů, to musím pochválit Čechy, že hodně Čechů nám na cíli jezděj, jo, podporují nás a tleskají nám, ale to je tak všechno. Jo, z každý ty zemičky nějaká prostě ta skupinka tam vždycky je, jo, a ty ti jakoby fanděj před ten celý Dakar nebo v tom cíli vždycky ty etapy a to je vlastně všechno. Jo, ty místňáci tam prostě nepůjdou. Jsme se tady o tom bavili i s Mišákem, že jo, který právě jako říkal, že by chtěl zažít vlastně ten jihoamerický život, o tom slýchá. Já bych mu to i přál, protože jak to tam bylo. Jako, no. Tam si zastavil, no. Jo, v Jižní Americe, na benzínce. Tam teda nebyly tankovačky, jako teď to je u organizátorů. Tam byly normálně tankovačky, že jsi musel mít peníze a přijel si normálně ke klasický pumpy. Normálně jsi natankoval, jasně. Normálně jsi natankoval, zaplatil, že jo, dal jsi kafe, tyčinku nebo něco a jel zdal. A tam si zastavil a nemohl si jenom vjet. Všichni chtěli fotku, všichni tě chtěli poplácat po zádech. Jo, já prostě jsem to přirovnal k tomu, že tam to bylo, když jsme byli nějaký filmový hvězdy. Že? Přesně prostě tak, no. Se ale tam si zastavil a byl to pruser. No. Někdy to bylo až tak přehnaný, že tě to jako fakt štvalo. Jo. Protože třeba, když se ti dařilo, tak tě to jako těšilo, tě to pozbuzovalo, ale když se ti nedařilo, tak už jsi chtěl být prostě v tom bivaku. Já už chci být prostě v bivaku a rychle řešit ten svůj problém. A opravovat, jasně. No. Jo. Takže, hele, co se týče terénu, tak určitě Saudská Arábie super. A na tu, prostě na tu civilizaci, jo, určitě jako... Na to fandění, na tu kulturu. Ta kultura Jižní Amerika, jo. Zase v té Jižní Americe tam byly takový jako spíš pisty tvrdý, jako takový cesty, které byly hrozně nebezpečný. Jo. Letělo se tam. Letělo se strašně rychle. Tady je, v té Saudské Arábie jsou sice cesty, pisty, ale jsou zavátý pískem, nebo to jsou tam kameny, ale máš to otevřený. Jo? Málo kdy se stane, že ti tam třeba vjede auto nebo něco. Jo? V té Jižní Americe tam to bylo normální. Jo? Tam jsi si musel počítat. Že normálně proti tobě třeba někdo vjel nebo něco, protože to je tak dlouhý závod, že to prostě oni... A hodně fanoušků, to je pravda, že ty byly poměrně dost nedisciplinovaný. Hodně těch vesnic, hodně speed zone, jo, tam bylo. Jo, takže sjel třeba po nějaký pistě a 2 kilometry pípalo to, že jo, tak to zbrzdil na 50, zase se srozil na 5 kilometrů a zase, jo, prostě 2 kilometry. Moc zase civilizace už. Hodně civilizace, no. Co se týče třeba v té Argentíny. Takže bys řekl, že i jako třeba navigačně je náročnější ta Saudská, jako tím, jak je otevřená, vlastně není to tak jasně nalajnovaný ty cesty, že víc musíš jako navigovat? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že jo, protože v té Saudské Arábii ty pisty, které on uvádí ten organizátor, tak jsou většinou zavátý. Jo, prostě z 80% to je prostě zavátý a ty prostě netrefíš. Jedeš všechno na azimut, jo, není to vyhrnutý prostě buldozerem nebo něco, to už jsou fakt jako minimálně ty pisty vyhrabaný buldozerem. Ale zase to tam jako v té Jižní Americe bylo zase jako trošku jiný, jo. Jako co se týče, jako zase tam byly jiný jako podmínky, vysoký nadmořský výšky,
Bylo tam bláto klasický, jo, třeba v té Saudské není vůbec bláto, nebo hlína, víš, taková ta klasická, jako je to. To je písek. Jo, ta Bolívie, ta prostě byla úplně o něčem jiným. A hlavně ta nadmořská výška, jo, to prostě jsme závodili ve 3,5 tisících. Normálně, no, jo, no. A pak se jelo i do těch hor, jo, kde bylo 5 tisíc, jo. Takže tam některý prostě už měli jako i kolaps. Jo, to já si taky pamatuju, jak se mi točila hlava, když jsme 4-8 přes ten pas sjížděli do toho, že z Argentíny do Chile, tak to jako bylo přesně, hodně náročný. Přesně, jo. Ale zase tam jako v Saudské Arábii je taky chudoba, jo, ale vidíš tam ty šejky a tohle. A když jede závodník Bolívii, tak to je masakr. Tam se ti zastaví normálně život a říkáš si, tady jsem 200 let zpátky. No a pak normálně pak se vrátíš jako z té Jižní Ameriky, třeba jsem se vrátil a přijedeš sem do Čech a jsi z toho hotový. Jo. Jak oni tam vážíš žijou si, a jak žije. No, vážíš, jo, si toho, co máš. Vážíš si úplně brutál. Jo. Hmm. I vážíš si třeba i trávy, že prostě tady máme trávu klasickou. To splachovací záchod. No, třeba. Jo. Ale jako zase jako sranda Bolívii, jo. Tam, jak jsme tam zastavili, tak samozřejmě zase všichni přespo těch oslovujou a aby si šel na fotku a všichni prostě telefony dotykový, jo. Ale jsou tam v blátě, v blátě, úplně špinavý a teď všichni prostě foťák, jo, a fotěj, jo, tak. Jo, tak to, ale zážitky máme jako hodně. To je i v Africe, jo, to je prostě strašný, jak opravdu ty mobily a to nechápeš prostě, kde to nabíjej, no. Nechápeš, jestli tam vůbec mají signál, ale ten telefon to takový má každý. Silnice tam nemají. No. Jako spoustu zážitků mám v tom z té Jižní Ameriky. No, tak dobře. Tak když už teda, tak hodně. Který byl ten jako úplně nejsilnější? Protože 2019 si udělal jako nejlepší výsledek, ale možná to není ten nejsilnější zážitek. Jako tak z té Jižní Ameriky nějaký fakt jako silný zážitek, ať už dobrý, pozitivní. Protože jak se říká, zážitek nemusí být pozitivní, musí být intenzivní. Tak jaký je ten nejintenzivnější zážitek z té Jižní Ameriky? Na první dobrou. Tak já mám asi dva, jo. Já jsem s ním. Já jsem pět. Máme na to čas? Pět vlastně Dakarů v Jižní Americe, tak jenom dva jsem z toho nedojel. Mm-hmm. Jo, a to bylo, že jsem měl jeden pád, jsem měl kompresní zlomeninu páteře, tak to bylo jako asi nejhorší pád, co jsem kdy na Dakaru měl, protože jsem se nemohl ani doplazit k tomu červenému tlačítku, který tam máme, jo. Musel to prostě za mě zmáčknout někdo jiný. Naštěstí dojel, jo, rychle, někdo za to. No, naštěstí jo, ale většinou vždycky takovýhle pád je ke konci etapy, kdy ta koncentrace už prostě není úplně 100% a přelídneš prostě nějaký kamínek a ten tě hned jako pošle úplně takhle, jo, k zemi. No a pak vlastně můj druhý Dakar, co jsem já jel, tak se mě otočil v 11. etapě, chybělo mi pár kilometrů do cíle a otočil se mě píst ve válci. Jo. Doteďka vůbec nevím, jak se to mohlo stát, vypařila se voda, vypařil se olej, nikde nic z motorky neteklo, jo. Prostě nevím, jestli to šlo přes písní kroužky, jestli se to spálilo všechno. Ale jde o to, že jak jsem skončil, nebo jak jsem zadržel tu motorku, tak chybělo mě nějakých, já nevím, 60 kiláků do cíle. A teď... To byla předposlední etapa? Předposlední etapa. Mm-hmm. A teď samozřejmě jsem to nechtěl vzdávat. Jo? Tam to bylo ještě tak, že... Teď už to teda není, jo? Ale dřív to bylo tak, že si mohl pokračovat v závodě, když se dostal do startu druhého dne. Jasně. Jo. A takže si bojoval prostě celou noc třeba. Jo, jasně. Klidně. Dostal si penalizaci. Ale byl si v závodě furt. Jo. Ani jsi nedostal penalizaci. Jo. Prostě furt si byl v tom závodě. Jo, jasně. Jo. A teď už to je vlastně tou penalizací, když to nestihneš do nějakého toho času a můžou tě i vyloučit, že pak jedeš mimo závod. Jasně. No ale já jsem byl furt v závodě, takže teď jsem měl zadrženou motorku v dunách. Chybělo mi 60 kiláků. A teď jsem koukal na tom roadbooku, kolik kiláků mám ještě vlastně na nějakou pistu, na nějakou tvrdou na cestu, protože jsem byl v Dunách. No, říkal, tyhle, no 10 kiláků. Mně asi chybí, ne? A teď jsem říkal, no ale
Co jsem zastavil, že jo, ty čtyřkolkáře mezi těma posledníma, tak oni zastavili, zeptali se mě, co máš problém. Tak já už připravenou kurtu, že jo, že mě budou tahat, no ale to nejde. Zkusili jsme to, já nevím, 500 metrů, ani ne. V písku jo, to nejde, v Dunách. V písku vůbec. Jo, Honza Veselej ještě se mnou závodil, tak ten to taky zkoušel, no přes kurtu, vůbec. Jako, jo. Tak já už prostě jsem byl úplně takhle jako úplně vyřízený v těch Dunách. Takhle jsem viděl jenom ty závodníky, jak jedou, že jo. No, tak já už jsem to tam skoro oplakával. No a pak tam přijeli místňáci. S koňma. Ne. Viděl jsem ty koně a viděl jsem lano, co oni měli. Tak jsem říkal, hele, potřebuju to tady potáhnout pár kilometrů na tu pistu, protože po té pistě už vlastně ti může čtyřkolka nebo auto nebo prostě cokoliv by ti mohlo táhnout. Už by ti mohlo pomoct. No, jo, nějak, no. Ten, prostě po té pistě to zvládneš prostě. Jasně, 50 v těch kráků, Dunách je to prostě peklo. Dáš, no. No, ale teď jste tahli za koněma, jo? Takže, hele, v tu dobu jsem to ještě neměl foťák nebo něco, tak video nebo tohle. Tele, já jsem to prostě, ještě jsem to tak nedělal tolik jako teď, jo. Jasně. Ale... to bylo 2016 teda, jo? 2016. 2016. No, prostě. Tak to jsme ty sociální sítě nějak ještě měli. No, přesně. Ale to, kdybys mě viděl, jo, zapřáli jsme prostě koně, za brejle a táhli jsme to prostě a vedle motorky. Samozřejmě byly dva koně a ještě taková banda takových jako kluků, jo, mladých, nevím, kde protože nikde nic, yes. Kde se vzali, ale byli tam. Pomohli mi tlačit, takže za koněm jsme to normálně táhli přes ty Duny. Ale víš, že ty Duny jsou někdy takhle a pak jasně, je velká. Velká, měkká, tvrdá. Samozřejmě tam byl konec. Kůň, úplně marnej, ale měli tam ty dva, ne? Tak zapřáli ještě toho druhýho. Jo, přetáhli jsme to přes tu Dunu. Ještě mezi tím vlastně jsem já sbíral ty V-pointy, jo, protože jsem říkal... Kluci, musíte trošku víc doleva, trošku jo, víc doprava. Rovně, ale ještě jsem sbíral ty V-pointy takhle, jo. Takže jsem je pozbíral, no a táhli jsme to někde sedm kiláků, šest kiláků jsme to táhli. A ty místňáci jako drželi, jo. No a pak... pak už bylo, já nevím, 9-10 hodin, jo, a já jsem byl úplně vyřízený. Místňáci teda ty byli taky vyřízený, jo. Koně taky, jo. No. A pak jsem to musel zdát, jo. Pak no, mé, už to jsem říkal... A dostali jste to na tu pistu někam? Ne, vůbec. To jsem byl ještě prostě úplně v Dunách, jsem říkal, jo, to není možný, to už prostě nedám. A hlavně mě úplně, jakoby, už bylo 10 hodin, já měl za sebou 7 kiláků a pak jsem si říkal, jo, ještě, já nevím, nějakých... Ještě budu moct za to, že tady chcípli koně, jo. Prostě 50 do cíle, jo. No, a jsem si říkal, to nedám. No, ale pak prostě, když už jsem se dostal pak do bivaku, já jsem tam teda přenocoval, jo. Nejdřív jsem volal, že teda končím satelitním telefonem, jo, s týmem jsme se domluvili, že teda končím. Jasný. Pak jsem zavolal organizátorovi, že teda končím, ať pro mě přiletí nějaká pomoc nebo jasný. Něco. Ty, že ke mně pošlou nějaký záchranný tým, tak byl tam Jeep, který to ke mně měl asi 10 kiláků a ten se ke mně dostal na 2 hodiny. A 2-3 hodiny. Dostal se ke mně o půlnoci. No, jak nejsi zraněný? Přijeli záchrana, byla to záchranka, nebo medici to byli. Ty ke mně přijeli, měli spacák, stán, tak jsme tam přenocovali v té poušti a v 5 ráno už tam přiletěl vrtulník a už mě hodil jakoby do cíle. Jasně. Ale nejhorší bylo dohnat ten celý závod, jo, yeah. Protože ten Dakar furt se někam přesouvá, furt někam jede a tohle z toho. A ty, když přestaneš jet, nebo tam přenocuješ, jo, tak musíš prostě do jednoho bivaku, jo, pak přejet prostě autem tam někam. Tam přijedeš pozdě, jo, tak do letadla nebo dalšímu vrtulníku, ten tě přemístí tam, jo. A prostě trvalo další den, než já jsem se dostal vůbec ke klukům. Jo. No a pak ve finále jsem zjistil, že ta etapa se zkrátila a že mě chybělo do cíle nějakých 10 kilometrů. Jenom. I to bylo moc. No, ale jako v tu dobu to bylo tak moc. Tak to byl asi velký zážitek tohleto. Hlavně večer, že jo. No, pak no, už jasně. Se setmí a už prostě. A žádný spacák si se neměl nic. Ale ne. A hlavně mi organizátor mi říkal přes ten Eritrák, že to, že ať jsem u motorky. Jasný. Jo, pokud mám světlo, ať ho mám rozsvícený, jo, anebo ať si vlezu na motorku. Jo. Ať jsem furt na motorce. Jako chceš vidět. Ne.
kvůli nějakým hadům a těmhle těm věcem. Ještě vystrašili takhle. Protože no, já můj první večer jako v takovýhle jako divočině. A ještě takhle mě vystrašil, já nevím, nějaký hád, škorpion nebo něco, aby mě ještě... Takže jsi stál na sedačce, jo. No, protože ta pomoc tam byla hrozně daleko, jo. A kdyby se náhodou něco, tak to by to trvalo strašně dlouho, no. Jo. Tak to je taková jako příhodička. Tak to byl intenzivní zážitek. No, jako a pozitivní, bylo, intenzivní, teda, no, tak on jako nebyl úplně špatný, jako místní pomohli a tak, ale dobrý, no, prostě nedopadlo to tenkrát dobře. Ten intenzivně pozitivní zážitek, jakože si třeba dojel tu 15 si udělal v 2019. Jo. To byl jako asi nejlepší výsledek 2019. Tvůj, že jo, doteďka. Nejlepší výsledek. No. Myslíš, že se dá ještě zopakovat? Jako při dnešní konkurenci, když vidím, jakože tam je prostě, řeknu, 30 továrních. To jo, ale nevím, co se stalo na letošním Dakaru, jo, ale cítil jsem to. Že by to tam mohlo být. Jo. Já jsem ten Dakar letošní chtěl dojet, protože minulý rok jsem nedojel, zase jsem zadržel motorku a chtěl jsem si ten 10. ročník užít, ale jak jsem zmiňoval, hrozně mi pomohla ta Dubaj, jak jsme tam byli trénovat a do té první etapy jsem jel rozjetej, už, nebo připravený. A ten začátek mě strašně moc pomohl. Jo, v těch dunách, jak jsem byl rozjetej, nebál jsem se a byl jsem strašně vyklidněný. Taky asi zkušenosti, jo, ale šel jsem na prolog, žádná tréma, vůbec nic. Jo. Já mám trému, až když bloudím, nebo mám trému z velké rychlosti. Se trošku jako blokneš, jo? No, mám jako trému z té velké rychlosti, anebo pak, když už se bloudí, tak už mě to štve, protože jsi třeba na dobré pozici a už ztrácíš. Jasný. Jo. Ale jinak jako trému jako z toho startu nebo z toho dění nemám. Já si to úplně užívám. Úplně brutál. A na letošním Dakaru jsem to cítil, že bych mohl pokořit tu svoji 15, protože v půlce cítil jsem se úplně fyzicky prostě úplně neuvěřitelný. Nevím, co se stalo, ale prostě jsem byl tak nějak jako připravený, úplně pohoda. Prostě, jo. A byl jsem v půlce 19. A to jsem nikdy nebyl. Jo. A víme, že teprve v té druhé půlce se začne lámat ten chleba, že jo, kde ty přesně, kluci... Přesně, tak jsem říkal, tyhle, to je moje úplně neuvěřitelné. To by mohlo klapnout, no. No ale, jak sám víš, tak Dakar je dlouhý a v půlce nikdo není vítěz, tam se stane ještě takových věcí, že... Tak ono zrovna, že jo, ještě ten Dakar letos, jak tam byla potom ta dvoudenní etapa, ta chrono a tohle, že jo, tak to jako to hodně míchalo pořadím, že jo. No, tam... jako ta první půlka, ta byla snad nejtěžší, co jsem kdy jel, jako, jo, protože to nebylo jenom to chrono, jo, to bylo takový, jako dlouhý si nás etapy. Jako připravoval organizátor, k tomu chronu, jo, nejdřív prostě ty první etapa 400, jo, druhá etapa 400 měřených, jo, takhle prostě 4 etapy 400. Pak tam ještě byla taková ta polomaratonská, tak tam byla polomaratonská, vlastně to byla, myslím, trojka, čtyřka. Mezi trojkou, čtyřkou jste vlastně neměli servis, nebo jenom ten dvouhodinový, jasně. Jo, a jeli jsme zase někam do bivaku, tam jsem teda na styt trošku, jo, a tam mě to možná trošku pomohlo, že jsem na styt, protože všichni chytili takový ten vir, jo. A já jediný, vlastně jsem nic takového neměl, jenom takovou tu klasickou rýmičku, jo. Takže to mě tam pomohlo a tak nějak si nás organizátor připravoval k tomu, až pak jsme jeli ten přejezd, ještě jeden do toho MT Quad, těch 500 kiláků, nebo 511 kilometrů. A pak jsme jeli těch 118 kilometrů už v těch dunách. A to byl normálně motocross, jo, protože to byla krátká etapa, to jsme měl za hodinu a tři čtvrtě nebo za dvě hodiny, jasně, to měl odjetý. Přejezd ještě nějakých 40 nebo 60 do bivaku a pak to začalo. A to jsem nevěděl, jako co ten organizátor jako tím nám chce říct. Jako jo. V 8.30 start, jo, a celý den vidíš prostě východ slunce, slunce nahoře, západ slunce a furt seš na té motorce, pumpuješ. Furt to tam prostě pumpuješ, jo. Nedostal jsi mořskou nemoc? Ne, na to je to jako... Protože některý kluci jako fakt jim jako blbý, když jedou takhle dlouho v těch dunách. No to ono ti je. No. To ti je nablití, jo. Hlavně druhej den. Ale na to je fígl, jsou prášky, že jo, na tyhle ty věci, takže...
samozřejmě to beru, nebo spíš i po dohodě s Martinem Michkem, jo, protože ten jel minulý rok jel tady v té poušti, já jsem tam, se tam nedostal, protože jsem vypadl v pátý etapě. Jo, ty jsi tam, jasně. Takže jsem se tam ani nedostal, ale ten mě tady s tím pomohl a já jsem neměl vůbec ani jeden problém. Jako jo. Já jsem cítil jako to chrono, to zmiňovaný, protože to byla asi nejtěžší část celého Dakaru. Jasný. A pro každého rozhodující, jo, nebo pro všechny ty kategorie rozhodující, tak já jsem tam jel úplně v pohodě, fyzicky úplně jako připravený na tu těžkou etapu. Jasný. Bylo to furt v dunách, ale vždycky se jelo na nějaký ten shot, jo, na to tvrdý vysklý jezero. Jo, kde to teda bylo měkký, úplně brutálně, jo. Něco jako fesh jako v Jižní Americe. Mm-hmm. A bylo to tam strašně měkký a bylo to na benzín. Jo. Pochopil jsem toho organizátora, co tím jakoby tou 48 hodinovkou myslí. Aby se trošku přemýšlelo. Aby se jelo jako maraton. Mm-hmm. Jo. Nejelo se úplně prostě jako ta předchozí ta etapa, těch 118, ta krátká. To bylo nějaký úplně zase opak toho, protože jasně. Se jel motocross, úplně brutálně, pořád prostě, naplno. A tady se jelo taky naplno, jo, v rámci jakoby mm-hmm. svých jakoby možností, ale musel jsi přemýšlet, aby ses neuvařil, jo, za 2 hodiny. Jo, protože to trvalo celý den, 7 hodin. A kalkulovat, aby ti nedošel. Kalkulovat, benzín. Počítat, jestli ti vyjde ten benzín. Podle toho si určoval to svoje tempo. Hmm. Nesměl se teda někde zahrabat, musel všechno na první dobrou. Jasný. Jo, protože pak už musel zase přemýšlet, jo, já musím kvůli tomu sklapnout. Trošku zaťapnout. Nesměl si udělat teda navigační chybu, jo, protože tam... Ty kiláky vycházely akorát. Bo jakýkoliv kilometr, to prostě bylo to. A jelo se to prostě jako maraton. Fakt, no jako takhle to má, ale vypočítá. Vlastně bejt, jo, na tom Dakaru, správně teda. Ale taky druhá věc, že tohle z toho je jako, musel spočítat jako ta taktika, ten maraton, aby se ty neuvařil, ale taky ta motorka, aby se neuvařila. Protože my jsme přijeli vlastně potom celý dní. A tam nic. Tam nic, dostal se jenom prostě krabičku, spacák, stán, jo, to... a normálně zpřenocoval pod čirákem. Ale jako a... všichni se to kvitovali, že je to jako hrozně vlastně bavilo a jako vlastně byli z toho nadšený z této etapy a i to, jak no, vlastně jako, tam byly ty jasně, skupinky a pokecali to jste. To bylo úplně super, no. Jako u táboráků prostě Petr Hanzl, jako ty jména, já jsem byl v Dčku, teda jsem byl na 430 km. A říkám, trvalo mi to, v 8.30 mě odstartovali a trvalo mi to do 4 hodin, než jsem se tam dostal, jo. A v tom byly teda 2 tankovačky, jo. Jasně. Ale prostě celý den závodíš a pak přijedeš do toho bivaku, dostaneš jenom těch pár věcí, ale hlavně dostaneš takovou krabičku, kde máš 2 konzervy. Jasně. A nemáš vůbec šanci doplnit tu energii, co si za ten celý den. A jako... ani šanci oservizovat motorku nějak zásadně, že? No jasně, no. Tam šlo o to, že jsi musel přemýšlet, aby si neuvařil spojku, jo, nebo tu kapalinu, jasně. Nebo brzdu, aby si neuvařil, protože to bylo hrozně moc důležitý. Pošetřit tu techniku, jasně. Protože když by si uvařil tu brzdu, nebo i tu spojku, tak nemá šanci ten se tou spojkou jako jet dál, jasně. Ale i s tou brzdou, ta brzda je pro tebe důležitá i v těch dunách, protože ty dojíždíš do těch hran, jo, a každá ta hrana tam musíš prostě, zaklapnout. Tam trošku si zabrzdíš, jo, nebo ti něco překvapí, potřebuješ si tam mrknout do té brzdy, jo, i když ten písek je tak měkký, že sklapneš plyn a ono se ti to zastaví skoro samo, jo, ale ty když závodíš, tak potřebuješ to tam mít. Minimálně ten pocit, že tu brzdu máš, jo. Přesně, mít, no. Jako, no. Takže tohle to bylo hrozně důležitý, neublížitý motorce. No. A dojel si do půlky a najednou 19, no. Ale... No já byl Marťas, jo, ten měl problémy s tím úrazem, ten tam měl tu zápěstí a... Do toho taky chytil pak tu virózu. A byl ještě taky oslabený, takže on byl 17. a já 18. To chrono. Je. Jo, a právě já jsem byl 19. jako průběžně, takže to byla půlka, takže to bylo úplně super, hlavně my jsme skončili a nasedli jsme na letadlo, naštěstí, jo, protože autaři jsem zjistil, že všichni autaři přejížděli, jo. No autaři ne, autaři, nákladňáci. Kamioni. Jo, protože třeba Martin Prokop s váma letěl, myslím, ne? Jo. Ten letěl s motorkářem, takže jako auta taky. Protože oni je mohli dát jako na svý doprovody tak. A mohli se je odvíct, ale nákladňáci si to, myslím, odjeli, no. No. Chudáci. No, ale naštěstí my jsme letěli, jo, a to...
Já vždycky jako na Dakaru trpím tím, že mě napuchnou jako ruce, jo, a napuchnu jako celý, tak jako, že se ti to nemá prostě cenu jako odplavit z toho těla. Tak jsem sednul do letadla a jak tam je ten tlak, že jo, a tohle, tak jsem měl úplně brutálně napuchlý ruce. A teď ale ta euforie, takový to, že jsi v půlce, že máš takové brutální úplně etapu za sebou, jo, úplně. Všichni prostě jsme vzpomínali na to, jak to bylo úplně bláznivý, jo. Že to bylo úplně fakt jako něco neskutečného. A teď úplně jsme sedli do toho letadla a teď už ti to bylo úplně všechno jedno. Naštěstí to byla ještě česká posádka. Protože to byl ten český speciál, letadla, který tam stále letěl. Takže voda, nechcete kluci kolu, nebo tohle z toho. A jenom nám, Čechům, ne. Tak to byla taková malá protekce. Ale vlastně do toho Riádu z těch dun, tak to byla, já nevím, hodina a půl let. Jo, jasně, tohle tu, no. Takže, pak nějaký autobus a tak. No. Jasně. Ale jako, to bylo fakt jako malý vítězství pro nás. Takže protože, dobrý zážitek. No, úplně neskutečný. Jo, hlavně, jak jsme sedli do toho letadla, tak sam umíš si představit tu kontrolu, že jo, když tam s bombičkama od airbagový vesty, s camelbackem, že jo, s leathermanem, nůž normálně, a nic není problém. Jasně. Jo, nic není to, co problém, neznáš prostě tady, všechno do letadla, že jo, jo, tady tě vyhodí za všechno. A ono, tam asi nikdo nepřepokládá, že byste unesli letadlo český, ne, ještě ne, k tomu, viď? To vůbec, ale jako bylo to zajímavé, protože tam přijel i ten Prince, jo, a přijel tam s Alatiou a ty letěli taky s náma, jo, takže s každým si tam podal ruku a přivítal nás a letěli jsme jako společně do toho Riádu. A pak přišla druhá půlka. Přišla druhá půlka, no. A ta už byla jako, ta už se mě trošku zdála, ta první půlka byl úplně extrém pro mě. Jasně. Jo, byl to těžký, viděl jsem se tam, dobře se mě jelo strašně moc. Ta druhá půlka už potom dní volna, jsem říkal, tyjo, hlavně to nesmíš jako to pokazit, jo, prostě jeď si to svoje a tohle z toho. No ale samozřejmě vždycky něco přijde, jo, a už se mě ta druhá půlka se mě zdála, že byl, že ty etapy byly podobné jako ty další Dakary, jo, že tam se překvapilo. Podobá, tak ono to jelo k tomu Hailu, že jo, a vlastně už to bylo víc v tom kamení, že jo, ty těžký písky byly za váma, jako prakticky. No, i ty první etapy, jo, to bylo všechno šutrovitý, úplně brutál. No a teď vlastně byl střed, se to tam vracelo. Střed byl písčitej a pak se zase vracelo zpátky do kamení. No, a, ale ta sedmá etapa, no, tak tam to bylo rozhodující pro mě, že jo, protože na 60. kilometru se mě rozbila zadní rozeta, jo, se mě úplně prostě rozlítla, nebo mi praskla, bohužel, a ještě k tomu... A ty jsi jako trefil o nějaký kámen, nebo... Ne, prostě se rozlítla výroba. Sama, jo. Výroba. Ne, asi prostě. Výroba, jo. Prostě bylo to tam nějak naprasklý, nevím, co... Přitom jste ji měnili, že jo, ve volném dní. Byla úplně nová, že jo. A hlavně tu druhou půlku jsme ji jeli taky, jo. Takže tam nevím, jestli vada materiálu, nebo nevím, co tam jako vzniklo za problém. Ale hned na 60. kilometru, asi ve 120 kilometrový rychlosti, ti takhle odletí ta rozeta, jo, a teď se ti sekne ten řetěz. To zadní kolo celý. No to ono, mě to neseklo právě do toho. Jelo mi to furt, jo, protože mi spadnul řetěz, ale ten se seknul mezi kartery a rám, jo, a kivku, tak se tam všechno úplně takhle natvrdo, úplně se to tam takhle udělalo. Zařízlo. A teď jsem to viděl. A teď co, že jo? To už jsi viděl konec. Já už jsem byl úplně takový, jakože já vždycky, když takovýhle věci, protože takových věcí jsem prostě zažil úplně mraky. Jo. Nejhorší jsou pro mě zadní kola. Taky tohle není velký průser. A tak jsem to viděl, jsem říkal, no. Ani žádná nervozita, akorát jsem byl teda naštvaný, jako co s tím, že zase já, proč já, zase tohle z toho, protože jsem už zase viděl, tyjo, já to snad nedokončím. A pak jsem říkal, no tyjo, ještě, že za mnou jede Jara a Dušan, jo, už teda mimo závod jeli, tak ty by mě mohli asi dát to, pomoct, dát kolo nebo to něco. Tak jsem říkal, no, připravím si to, abych byl... Rozeberu si to. Abych byl připravený to. No tak jsem to tam vypáčil, že jo, a teď nejvíc jsem měl strach z toho, že budu mít třeba něco v převodovce urvanýho. Protože pro to motor to byla strašná rána. A naštěstí to jako přežilo, jo. I ta řídel nebyla volná nic. Takže já jsem to normálně vypáčil, měl jsem teda motorku na straně, protože to byla úplně rovina a neměl jsem tam žádnej nějakou tu veblůdí trávu, kde bych si to třeba jenom takhle dal jako na stojánek, jo, na stojánek.
tak jsem to prostě, to zadní kolo jsem vyhodil pryč, no a teď jsem čekal. Jo, čekám 20 na stopa, minut. Na stopa. Čekám 20 minut, čekám 30 minut. Jede pro cash, zastaví u mě, co. A já jsem říkal, hele jeď, já si počkám na kluky. A ono, no to si ještě počkáš. Jarovi to znova nejede. Jo, jo, ten měl ty problémy s tou elektrikou. A Dušan ten startoval poslední, že jo? Jo. Jo. Po tom chronu. Takže to, ty už jsi byl vlastně jako připravený, oservizovaný, ale ještě jsem musel čekat. Ne, protože já jsem nechtěl ztratit takový čas. No, že jo? To je jasný. No. A teď prostě jsem čekal, no a přiletěl Jára. Jasný. Jo, a říkal, no to mi to stejně nejede ta motorka, prostě tady máš to kolo zadní, jo, a jeď. Jo, tak, kolik jsi teda ztratil času? Kolik to jako tak hodina celý? 20. Hodina 20. No. No. Já jsem nejdřív počítal hodinu a pak. Takže tím si spadnul, tím si spadnul 20, asi o dost míst, jo. Tam to jako. Tam jsem právě spadnul na 25. místo. Hmm. No, nějakýho toho v 19. Jo. Škoda. No, a hlavně seš mimo tempo. Jo. Já jsem mě pak Jára dal to kolo, za to jsem mu nesmírně vděčný, jo. Ten už teda, mimochodem, ten už se na to chtěl taky vykašlat, protože měl furt problémy s tou motorkou. Jasný, no. A říkal, že to prostě, že jsem pro něj byl já jakoby vysvobozením. Udělal dobrý skutek. Ale udělal dobře, že vyjel do té etapy, že to byl takový jakoby, že on už se na to chtěl vykašlat, ale říkal, ne, pojedu tam. No a ještě, že jo, protože no, mě zachránil, vlastně pomohl. A tak díky tomu vlastně jako jsou ty velký týmy, že to takhle má fungovat, že, no, že ty kluci, co už jim víceméně nejde o výsledek, by tam mohli být jako ty vodonosiči pro vás, že jo. Takže to se přesně povedlo. On tam sjel pro ty zkušenosti. Akorát teda mohl jít o půl hodiny dřív, viď? No, aspoň. Ne, ale jako kdyby kluci byli v závodě, tak já bych to po nich nechtěl. Jo? Jasný. To protože ty Dakarů se... Teď už mám 10, jo, ale těch zkušeností mám dost a oni jako nováčci, že jo, tam každý jsou hlavně dobrý. Proto, aby sbírali zkušenosti a ne, aby tam zachraňovali Engla, jo, takže já jsem byl na tohle to připravený, ale jasný. Naštěstí kluci jeli mimo závod, takže mě jako pomohli a vyměnili jsme to rychle, jo, a já jsem pak jel, dohnal mě ještě, jak jsme to vyměnili, tak Dušan, ten už jel jako poslední, takže tak mě dohnal, jo, protože jak jsme to tam měnili, tak to nějaký čas taky dalo. Takže dohnal mě, no a pak už jsme jeli, celou dobu jsme jeli až do cíle, jako ve velkým tempu, jo. To, protože už všichni, celý to pole tě předjede a jasně. Už to máš prostě prázdný, čistý, nepráší nikdo. A teď předjíždíš ty okolo, že jo, a teď prostě ti to jako baví, protože se furt něco děje, jo. Když seš vepředu, tak jako... Tam málo koho jako dojedeš. Jedeš takový sám svůj závod. V skupině, jo, a prostě už to máš prostě navigačně těžký, jo, i jezdecky těžký, prostě musíš tahat, jo, aby ses tam udržel. No a takhle vzadu, že jo. Tak jste prostě, si pěkně zazávodili. Tak jsme si zazávodili hezky. No a pak vlastně už se toho zase nasčítalo. Pak zase v 8. etapě jsem měl zase třeba zadní brzdu, jo, mě to nebrzdilo. Takže si umíš představit, že prostě jedeš, jo, v té rychlosti ve 150, ve 130. A spoleháš, že chceš si tam drápnout takhle do té brzdy. Tak musíš předkem opatrně. Ono nic, že jo. No. Takže jako celou etapu prostě jsem... Jo, ono stačí jenom, když si trošku ťukneš jako ten kotou zadní a ono ti to takhle jakoby do těch destiček ti to takhle ťuká a furt ti to jakoby roztahuje. A jo, a ono se ti pak uvaří i ta kapalina a pak už ti to nebrzdí vůbec. Jo, takže... No dobrý, strašně, ale jako ty se nakonec ještě posunul, že jo? Teda já jako jsem se snažil jako vybojovat zpátky, nějakou tu pozici, jo. Samozřejmě už to nešlo tolik jako v té první půlce. Jo. Jasně, už tam byly velký rozdíly. Už tam byly velký rozdíly, hlavně psychicky mě to jakoby sejmulo, protože ten návrat jakoby po tom kole nebyl tak, jak jsem si představoval. Hrozně dlouho mi trvalo, než jsem se dostal do té své skupinky. Jasný. Jo, a když jsem se tam dostal trošku, tak mě ještě furt chyběly na tu svůj pozici za ten celý den třeba 4, 5, nebo i 10 minut, takže ještě kousíček mě vždycky chyběl, ale vždycky prostě nějaká prostě drobnost, která mě v tom vyrušila. Jasně, buď nějaký technický lehký problém. Technický. Přestal mi třeba jít ten joystick, jo, na převíjení toho digitálního roadbooku. Já jsem si tam musel vypínat ten touchscreen a teď prostě jedeš, takhle ti dělají ty řídítka. Takhle si musíš převíjet. Takže
strašně nebezpečný. Takhle jsi vzpomněl, jako co dneska bylo na Facebooku. Jo, no, přesně, já vždycky takhle do toho si stukal. No a pak i v té etapě, jak mě přestal jít ten joystick, tak jsem tam přehlíd, já nevím, jestli jsem to přehlíd, ale nebylo to tam jakoby vyznačený, protože jsem dával pozor teď na ten jasně, teď jsem řešil ten problém, proč mi to nejde, viď? Ono mi to někdy šlo, někdy nešlo, tak jsem si to vypnul a pak už jsem si to dělal ručou. Tak nějaká odbočka, jo? Myslím, ne, strouha od vody, v písku, velká, úplně jako brutál. Jedu, že jo, pohoda, a zavebloudí trávou, najednou vidím tu díru. A teď už se nešlo nic dělat, takže jsem to rychle postavil a přidal jsem plyn a na zadní kolo jsem to potáhl a zadní kolo mě vlastně vymrštilo a přes řídítka to. Letěl jsem. Na hlavu, teď jsem měl dým žitky v hlavě, že jo, airbagová vesta vybouchla a teď jsem říkal, tyjo, to je teď, zrovna teď, no to je konec. Ošahaj se, teď, jestli něco teď, neprasklo, teď, jo. Teď jsem říkal, no tak asi dobrý. A bál jsem se úplně jít k té motorce, protože jsem si myslel, tyjo, tak to je věž, úplně totál, řídítka zlomený nebo něco. Jasně, velká rána. Já jsem to postavil a teď nic to nebylo, jenom ohlý řídítka, ne, jako takhle. Jsem říkal, ty je dobrý, jo, takže jsem jel dál. Ten nahoře aspoň chvilku byl no, u tebe. No, ale už jsem jel jako opatrně, protože mám zkušenosti jasný. Z těch závodů, že jak seš v tom adrenalinu. Prostě rychle to se zvedneš. A za chvilku se bušle i znovu. A za chvilku právě ti jako dožene to, co se stalo, no. A buď to máš vnitřní krvácení, nebo máš zlomenou kličku a uvědomíš si to pak, jo, protože v ten moment jako sedneš na motorku, hlavně chceš jet dál pokračovat ano, a pak Skolabuješ, nebo něco se stane. Jo. Takže já jsem pak do té tankovačky jel úplně jako opatrně. Přijel jsem do tankovačky, doplnil jsem se camelback, vyměnil jsem si bombičku do airbagový vesty. Přijel tam Honza Brabčák, úplně na kaši. A jsem říkal, tak co, strouha, viď? Taký trefa, stejnou. Úplně jako prostě každý jsme jako přehlídli. Pak autaři, jak jsem se s nimi bavil, tak utržený nápravy, jo, prostě takový... Jakože to skočili do protisvahu až. No, protože ona byla hrozně hluboká a nebyla taková, kdybych já měl ještě o trošku větší rychlost, tak bych ji přeskočil. Jo, ale tím, že jsem to zareagoval tak jakoby později to nakoplo, a neviděl jsem to tolik, tak přesně do toho jsem... To zadní kolo šlo do toho. No. A takových jako, takových pastí tam je na tom Dakaru jako úplně mraky. No, jo, hlavně ty kameny. Denně z toho, víc. Hlavně ty kameny, ty, když jedeš rychle, jo, tak nemáš šanci zareagovat vůbec. Ty to tam prostě necháš jenom jet tu motorku a těch kamení tam je tak hodně jako na sebe, že to je taková loterie, kdy se ti ten kámen u toho předního kola otočí jinak a to zadní ti vlastně vymrští třeba do boku nebo někam jinak. Jasně. Jo, a ty to vůbec s tím nepočítáš, vůbec to nečekáš a hned tě to vyhodí vlastně do těch šutrů. Jo, a takže... zase bombička. No, ale zase ten pát je trošku tvrdší než v tom písku. A kolik těch bombiček vlastně si za letošek jako musel přešroubovávat, no, vyměňovat? Naštěstí vlastně jenom jeden. Jo, jenom tohle. Jsme měli jeden pát, no. Jako dřív ještě, když začínali ty airbagové vesty, tak jsme měli problémy s tím, že ty airbagové vesty nebyly seřízený na ty tlaky, na to přetížení. A jak jsme najížděli do dun třeba, nebo z těch dun. Ale to si i dnes, tak, letos někdo jako stěžoval, že mu tam asi dvakrát bouchla, jakože no, při té kompresi prostě. Pecka, no, jakože to fakt jako napálíš a ona ti prostě bouchne, nebo když jedeš dolů z těch dun, na to plato, tak tam je taky taková komprese, že to prostě vyhodnotí ten software, ta jednotka, že to vybuchne. Ale se nafoukneš. No, vybuchne ti to, během minuty ti to zase vyfoukne postupně. Ale ty a pak musíš... máš ještě jednu možnost na to ještě spadnout, protože máš dvě bombičky na dva pády. Jo. Ale ty pak, jako když je máš vybouchlý, tak jako máš povinnost si je v té etapě vyměnit, že? A to ztrácí čas. V té tankovačce. Nebo v té tankovačce, to třeba můžeš udělat. No, samozřejmě máš povinný jednu bombičku vozit v motorce, náhradní, ale když to začínalo tohle, tak jsi měl dvě bombičky na jeden pád, já jsem spadnul a myslíš si, že jsem tu bombičku vyměnil? No. Ne. Sedneš na motorku a hned jedeš prostě řešíš, že si až v tankovačce si ji vyměníš. No. Ale do té doby, do té tankovačky si říkáš, ale co kdybych spadnul, tak teď už to nebude jako do měkkýho. To už nebude do peřinky. No.
Jasně. Jo, takže tam takhle jako ti to tam šrotuje. Samozřejmě teď už to je, že na dva pády máš dvě bombičky, jako, jo, takže máš dvě možnosti. A pak v té tankovačce, tam je organizátor, má od každý značky má bombičky, jo, takže tam doplní, je člověk, který na to dohlíží, jestli jsi v pohodě, jestli jsi koncentrovaný. A oni vám je dávají, ty bombičky, nebo je kupujete, nebo jo, musíte? No, tam je normálně, oni nám je dávají, tam je servis od Helightu přímo. A není to něco, co si musíte kupovat, nebo tak? Ne, to prostě... Ty máš daný počet na ten závod, jasný, ty bombičky, jo, je jich 7, a pak, co vybouchneš jako v tom závodě, tak to jde za tím organizátorem. Jo, jasně. Jo. Co ti jakoby mění v těch rezetách. No a když už jsi jako říkal, tak jde hlavou tohle, tak co tobě takhle jako během toho Dakaru obecně, že? Protože vlastně já že to znám z pohledu auta, když jsme tam dva, tak na těch přejezdech si povídáme a tak, a ty prostě na té motorce celý ten Dakar vlastně seš sám, jako jasně, pokecáš si v bivaku, ale jako ráno odjedeš a máš třeba před sebou těch 300, 400, letos i 500 přejezd, že? Prostě ty co jako zpíváš si, povídáš si, co řešíš vlastně v tu dobu, abys neusnul, aby si udržel koncentraci? No, hlavně ráno. Jak se držíš? Ne, ty sedneš na tu motorku, že jo, ve 4, a teď jedeš prostě takový ten monotónní jakoby zvuk na té dálnici, tam můžeme 120 maximálně. No jasně. No a teď prostě, buď to se ti chce spát, to už jako pak v té druhé půlce toho Dakaru spíš, jakože už... Že už to takhle, jako, že už to máš jako na háku. A nebo prostě... A to je trošku nebezpečný, ne? Někdo má třeba sluchátka, jo, že poslouchá třeba... Hudbu, jo. Nebo vím, že Jara poslouchal ranní show, jo. Jo, Evropy 2. Ale tak. Prostě... já se sluchátkama jsem nikdy nejezdil, se špuntama taky ne. Mm-hmm. Jo, vždycky bez špuntů. Taky mě pak večer mi hučí jako v hlavě, mám trafo. Ale já to mám rád, jo, prostě ten motor musím jakoby toho slyšet a jako tam na tom přejezdu se zakládají firmy, jo, řeší se biznis, už tu moču bych si mohl taky vzít, jo, a všechno tohle to prostě vyřešíš to. Úplně, prostě co bys mohl naplánovat, jo, co bys všechno mohl dělat a tohle toho přejdeš na start. Jo. Všechno to vyresetuje. Všechno to úplně vypneš a pak vlastně po té etapě si nepamatuješ vůbec nic z toho rána. Jo. Všechny ty dobrý nápady zůstaly na přejezdu. To si vyklepeš prostě z hlavy za tu celou dobu. No a pak přijedeš třeba po té RZ a máš ještě 200 dojezd. No, tak zase ti naskočí ty firmy a to jako ty plány. Ne, to už jsi tak utahaný. To už většinou rozebíráš tu etapu. Jo. Kde jsi udělal chybu, jo, nebo jestli máš technický problém, tak řešíš ten technický problém. Tak to všechno budeš muset řešit, jasně. Abych hlavně nezapomněl to říct třeba mechanikovi, že jo. Že a máte nějakou třeba dohodu, že mu po RZ tě zavoláš a řekneš, hele, tohle a jedu, ne. Aby se třeba připravili, ne? Nezdíláte tohle. Sám víš, že vždycky po RZ je důležitý udělat ten rozhovor. Takže všichni se ke mně se běhnou. Samozřejmě já jako ochotnej člověk, víš, tak to všechno jako odkývám, ale hrozně mě to nebaví. Jako po té RZ, když jsi úplně unavený, chceš být v bivaku, hlavně se najíst, protože za celý den nic nesníš, bolí tě břicho třeba i. Jaký ten gelík tam pošleš? No, gelík jenom tohle a seš úplně vyřízený. No, ale hlavně rozebíráš i tu, nebo děláš tedy rozhovory, pak jedeš na ten přejezd, seš hotovej a teď rozebíráš, kde jsi udělal tu chybu, kde jsi bloudil třeba, jak jsi tam udělal tu chybu, jo. Zpětně se jako k tomu vrátím, vždycky, jo. Ale jenom jenom v tom přejezdu. Jo, když má třeba 200 kiláků, tak se jako nad tím jakoby zamyslím, protože tam je ten prostor se nad tím zamyslet. Jasně. Ale jak přijedu do bivaku, tak pro mě začíná další den. Já kdybych nad tím přemýšlel furt a užral se tím, tak to je konec. Takhle jsem to učil ty kluky, jo, protože kluci, ty nováčci, už třeba v první etapě přemýšleli nad tím, co budou dělat v chronu.
Jo, protože byli v první etapě úplně vyřízený, jo, jak do toho skočili. Říkali, ty, co budu dělat v tom chronu a tohle z toho. Jsem říkal, prosím tě, nepřemýšlej do budoucna. Ty, než tam vjedeš, tak to ještě musíš projet prostě 5 etap, jo, než vůbec se tam dostaneš. Takže jsi učil to, jakože na Dakaru se prostě žije ze dne na den a žije se ten den. No jasně, jasně. A hlavně konečně, ty dojedeš tu RZU, maximálně říkám, na tom přejezdu si to jako rozebereš srovnáš pro sebe, si to srovnáš, maximálně to probereš ještě v týmu, krátce, ale pak na to musíš úplně zapomenout. A jde se dál. Úplně zapomenout, protože pak se tím užíráš, jo, vneseš si to do dalšího dne, jo, a to je prostě špatně. Ráno musíš sednout na motorku, začíná nový den, pohoda, jasně. A zase jeden prostě... My jsme tomuhle s Mírou Zapletanou vždycky řekli, že musíme všechny ty jako průšvihy a i třeba když na sebe jsme něco se nám nepovedl, jo, jako, tak vždycky jsme řekli, že dojedeme do toho bivaku a zabouchneme to v tom autě a necháme to v tom autě, jo, že prostě nemá pak cenu přesně, pak člověk nad tím přemýšlí a udělá pak zbytečně další chybu, jo, takže jako prostě zabouchnout to a odejít od toho, no. Dakar má 14 etap, že jo? Nebo teď bylo 14 závodních dní. Jasně. A to je prostě, tam je takový jako, takových příběhů, co tě všechno jako potká za ten celý den, že nemá, jasně, že nemá cenu to přetahovat. Jsem jim říkal, že prostě nesmíš se tím užírat vůbec, jo? To dělá hodně Jára. Jo, že prostě byl zklamaný z toho, že mu to nejde, nebo prostě se dělali z začátku chyby. A to prostě nejde takhle. Jo, táhne si to pak do dalšího dne a tohle z toho, ne. No tak prostě. Oni měli ten první Dakar, jo, kluci nováčkovskou daň si jako oba, že jo, složili, nebo Martin Prokešu dojel, že jo, nakonec, jako on to pojel trošičku, že jo. Jasný. Jako, možná, jako když jsem to pak zpětně si to rozebíral, tak jsem si říkal vlastně, že ten Martin Prokešu to pojel jako dobře, že vlastně jo, on si jo, to jako srovnal v té hlavě, jak to chce jet, že to chce dojet, že chce nasbírat ty, že chce nasbírat ty zkušenosti, vlastně se mu to povedlo a jako respekt, že jo. Jo. A když bys teda jako ten mentory dneska jako zhodnotil ten jejich výkon, trošku jak zvaně, tak až by se mě ptali v televizi, tak jsem to pěkně schytal, protože já bych sem dal trojku. Jo, tak já než bys jako měl hodnotit to, ale myslím si, jako, že když jako vlastně naopak ocenit sebe jako mentora, co si jim zvládnou předat a jak se podle toho řídili, takhle jsem to spíš jako myslel. Ale no, já bych se jako nějak nehodnotil jako sám, jo. To, ne, spíš jako, jestli si to povedlo jako jim. Já si myslím, že jo, protože já jsem se jim snažil fakt jako říct jako úplně všechno, jo. Hlavně já jsem neučil jenom kluky tady, ty nováčky. Jasně. Já jsem učil i Martina, Michka, jo. Předtím, to je. S ním jsem byl ve Španělsku, zase museli jsme taky být v Maroku, jo. Tam taky, prostě tam to měl taky na mále, jo, kdy málem nedojel to Maroko. Takže s ním jsem to taky musel prožít tady to s Podmolíkem. A u Martina to bylo asi trošku těžký, že jo? Protože on jak je takovej střelec, tak já vím, že na začátku jako i Erva vždycky koukal k nebi, jak on vlastně likvidoval tu motorku, že jo? Protože on opravdu jel motocross, že jo? A neuvědomoval si na začátku, že vlastně jako ten Dakar je fakt jako 14 denní a on jel opravdu jako denně, takže ta motorka přijela skoro na šrot. Že? I Robik, vlastně jeho mechanik vždycky, jako teď už letos říkal, už se to i naučil jako šetřit tu motorku a přitom jede pořád záleží rychle. Záleží hodně, jako, kde se vybírá ta stopa. No. Jasně. Ale ta technika... Takže tam to bylo těžší, to mentorování. Jo. No. Ne, tam to bylo... Tam, jako, každý mentorování je jakoby těžký, jo. Ale já se vždycky snažím jako jim prostě předat to, co jsem... Všechno to. Neschováváš si tam nějaký svoje finesy? Ne, vůbec jako... Ono to, čím víc já jim řeknu, tím pro ně to bude bezpečnější ta jízda. Protože každý je strašně u těch závodníků, protože všichni ty naši závodníci, co teď máme v týmu, Michek, Jára, Drdaj, tak všichni jsou mistři republiky v motokrosu, jo? Nebo prostě jsou piloti úplně neskutečný. A všichni je těžký, je trošku jako zmírnit ty jejich emoce. Ubrzdit, protože všichni tam jdou do toho úplně po hlavě. Jo, a to prostě je špatně. Jasně. Jo, protože pak se dělají ty chyby. Bez těch zkušeností, jo, já jsem se jim snažil vždycky říkat jakoby to, aby právě neudělali ty chyby, protože si třeba můžou i ublížit, nebo je to bude stát zdraví, jo. Vždycky prostě musí jít do toho, Dakaru musí jít s pokorou, jo, a prostě
Tak on, je, co, on máš pravdu, že on je to fakt těžký, když to vidíš, že jo, když jedeš prostě a seš dobře fyzicky připravený a pak jedeš ten Dakar, tak se ho užíváš. A přesně druhý, třetí den si třeba něco udláš blbě se zápěstím nebo s kotníkem a vlastně pak ho tam jako, pak tě to štve ten Dakar, že jo, protože vlastně pak jako za prvé nemáš tu výkonnost a za druhý prostě se tím jako protrápíš tím Dakarem, že jo, třeba jako Libor Podmolu, že jo, který prostě si tam ublížil, že jo, a ruka a pak jako dobrý to oko, jako a vlastně jako fakt si ten letošní Dakar si myslím si hodně jako si ho protrpěl prostě, že to je jako blázen. Ten si jako musel šánout na dno, A to je nejhorší, takový, když se ti tohle stane. Tak to myslím. No. Jo, když se ti tohle stane prou a táhne si to dalších 12 dní nebo 14 dní. To je prostě, fakt ti to šrotuje. Jo. No to je od těch zkušeností. Mě třeba letošním roce mě šrotovalo, já jsem měl trošku naprasklý rám. Jo, jsme to zavařili. Jasný. Pak mě prasknul úplně ten rám. Jo. A další den, jestli jsi viděl tu elektriku, jak se rozpůlila v tom rámu. Jo. Tak takovýhle myšlenky mi běhaly hlavou. Jo, že i tohle z toho je možný jako u mě. Jo. Že jsem měl prasklý ten rám. No. Ale to ti tak jako nesmíš jako úplně nad tím přemýšlet, protože to by ses normálně z toho jako úplně zbláznil. Jo, dobrý. Těch následcích. To znamená, tak samozřejmě tam to bylo už trošku únavou materiál, ty si jel vlastně starší motorku, že jo? No. Tak co, chystá se nová motorka? Loňskou Michkovou jsem jel. No. No, já doufám, že jo, no. Že se bude chystat, no. Tak teď máme v týmu několik motorek, že jo, který jsou teda na prodej, skoro všechny. No a teď vlastně bude vycházet nový model, jo, s týkátemky konečně. Jasně. Tak má být nějaký, evoluční. No, doufám, že teda vyjde, jo. Že oni už s ním jdou na trh, já nevím, někdy čtvrtý rok. No, akorát jsem slyšel teda trošku jako zase obavy, že jako vyjde, ale aby jich bylo dost těch motorek, aby jako vy jste neprodali tyhle a oni pak nebyli schopní vám dodat nový. Jako. No, to tak bude, no. A ještě Bůh ví, jak ta motorka bude vychytaná, jako, jo. Protože nějak vychytaná je pro továrnu a nějak pro klasický jako týmy. Jasně, jo, ta rally replika. Jo, takže tam zase budeme řešit nové věci, jo, zase nás to bude stát minimálně Dakar, než pochytíme ty zkušenosti z té nové motorky, z toho nového modelu. Takže já jsem jako sám na to zvědavý. Bude to zajímavé. Protože ta motorka vlastně je zase odlehčená. Už to nemá celý chladič, má to dva chladiče, ale má to zase větší nádrže, jo. Jinak odlitý nádrže. Ta motorka je užší, jo, jinačí pohled z těch řídítek přes ten stromeček. Ty seš hodně přes tu techniku, jak třeba bys zhodnotil, vlastně myslím, že se docela povedl ten nový model té Hondě, že jo, která prostě udělala trošku úplně jinou koncepci. Mm-hmm. Jako vnímal jsi to tam, jako tu jejich jako stavbu, jak to prostě funguje, jak to jede, protože dá se říct, že letos ta Honda zase ukázala, jako, že je prostě dál, jako, jo, že ty Hondy fungovaly, když fungovaly, teda, jako oni tam dva kluci na tom odpadli, ale vlastně ostatní Hondy jako jeli velmi dobře a vyhrála, že jo, Ricky Brabec. Takže ty jako z pohledu toho, že ty technice rozumíš, tak jako nelákalo by tě třeba říct, pojďme jako třeba do jiný značky? No, ono to tak nejde, jako úplně jednoduše. Jo. Ona ta KTMka přece jenom má to zastoupení větší na tom Dakaru, hlavně má ten kamion za sebou těch náhradních dílů. Jasně. A to je asi to nejvíc klíčový na tom Dakaru. Samozřejmě, kdyby tam byla Honda a měla takovýhle kamion, tak těch lidí tam tu Hondu pojede víc. Jasně. Ta Honda mě v letošním roce překvapila hodně, protože měla velkou škálu těch závodníků, těch top závodníků, takže ty šly úplně jinačím směrem než KTM, Husqvarna, GasGas. Jo, a jako Honda ta se mě nejenom teď, ale ta se mě líbila už od jak živa, co jsem já na Dakaru. Jo. Prostě úplně jinak stavená motorka, krásná motorka. Jo. A určitě jako to svezení na ní bude úplně někde jinde než na té KTMce, jo, protože to těžiště mají úplně jinak řešený oni, jo, než na té KTMce. A tak ono je jako jasný, že je to i o těch stazích, že Ervin už se s klukama z KTMu zná velmi dobře a jak říkáš, mají tam ten kamion, kde můžeš jít jak do toho krámu a takhle si to tam naporučit. Přesně. Samozřejmě pak přijde ta faktura. Ale víš co, ono, já kdybych měl třeba Hondu, jo, nebo bychom změnili značky, tak pak nemáš ty další motorky, že jo, na ty díly.
Jasně. Jo, to je právě to, že jo. Každý by tam chtěl jet prostě třeba i jinou značku, ale já, když bych chtěl jet Hondu momentálně, tak ta Honda, tu Hondu bych musel mít ještě jednu v kamionu. Prostě musel by celý ten tým asi přejít na Hondu, jako když si to tak řekneme, abyste... Celý tým, ale i narvaný ten kamion s těma náhradníma dílama, že jo? Že nejde to, aby každý z vás jel vlastně na jiný motorce, protože ty díly si tam šérujete a jsou tam vlastně připravený k použití na to. Taky jako se přehazují z motorky na motorku, jasně. Jo. No, já rád by u tebe nemohl zastavit a vzít si od něj kolo, že jo? Protože by to asi úplně nesedělo, jako kdybyste měli každý jiný motor. Přesně. To by pak nešlo, to takové věci. Nešlo, no a uvažuje se teda, jako třeba neměl Erwin nějaký, protože co vím, tak něco jako říkal, že by třeba možná se šlo úplně do jiný značky, nebyla tam nějaká, nebo to bylo spíš hypotetický? Já si myslím, že Airwash je tak jako připravený, jakože by klidně i šel. Jo, já si myslím, jak jsem to říkal, my bychom i rádi, jako já bych šel do jiný značky, ale tam není to zastoupení, To zázemí, protože jediná KTMka vlastně je vlastně takhle ta tovární, že má za sebou i ten kamion těch náhradních dílů. Pro ty privátní jezdce. A vyrobí tu sérii nějakých 70-80 motorek za rok. Jo, a to žádná z těch jiných továren nedělá. Ty si dělají jenom ty své motorky tovární a žádnou jinou oni nedělají. Jo, takže ty Hondy, které tam jedou třeba nebo tu Dakarku, kterou oni jedou, tu Hondu, tak to mají třeba z loňského roku, nebo z předloňského roku, jo, a to, co zbylo Hondě, tak to si koupili vodní, jo, tý motorce, aby měli připravenou tu motorku. Takže takhle se to tam řeší, jako neříkám, že KTM jako je špatná, jako by motorka, jo, my jdeme furt, jako a hlavně tý technice dáváme strašně moc zabrat, jo, tam záleží taky, jak doje jezdec, jo, já, Myšák, to je prostě vidět, že ty technice dáváme na prdel, úplně, jo, odcházejí tam prostě čepy, jo, chladiče praskají, prostě rámy praskají. Čerpadla v nádržích. Čerpadla, prostě všechno, jo, ale taky to je o tom jízdním stylu nebo o té jízdě, jo, když ten poslední třeba na tom Dakaru nebo od toho, řeknu, 70. místa dozadu, ty kluci tam nemají problémy s tou motorkou, jasně. Protože oni tomu tak neublížejí, jo, jasně. Oni všechno projíždějí, nebo tohle z toho. Maximálně při nějakým pádu, že jo, maximálně páčku. No. Jasně, no. Ne, přesně takhle to je. No tak to je celkem logický, no. Hele, Mildo, pomalu se nám to tak nějak chýlí, tak na závěr, takový, řeknu, než půjdeme k soutěži, máme pro vás takový dakarský challenge. Nevím, jestli jsi viděl nějaký podcast, ale máme tady taky ty reakční světla, tak si tě vyzkoušíme na nich. Trošku, ať se tady rozejbem. Na závěr, neřekli jsme vlastně, co bude. To znamená, chystáš se na další Dakar? Bude 11. Dakar? Bude nějak tým pokračovat v té sestavě, v jaký jste? Nebo se teprve bude nějak tohleto všechno krystalizovat? Jako, máte už v tomhle jasno? Ještě jasno nemáme. Já si myslím, že se teď se to bude rozhodovat, protože zase přihlášky na další Dakar jsou, já nevím, za 3 měsíce. Nebo. Jasný. Takže to je za chvilku a musíme si v tom jako udělat jasno. Nevím, jestli tým půjde touhle cestou, co šel teď, 6 závodníků, že jsme tam měli. Jo. Já jsem s Martinem jsme si říkali, my jsme stačili úplně v tom týmu sami dva, jo, protože samozřejmě pak ta pozornost toho celého týmu jde jenom na 2 jezdce, že jo. A soustředíme se daleko víc na ten výsledek, ale uvidíme, jako co bude dál, jo. Teď máme plnou hlavu samý z akce, besedy, tohle z toho. Před měsícem se vrátila technika, já jsem jí stihl jenom umejt a to byla akce sem, motorku tamhle, jo, prostě. Takže jste to ještě ani nerozebrali. Ani jsme nerozebrali Dakar a ještě se řešit tyhle ty věci a pak teprve, až bude
až bude trošku klídeček, tak asi si určitě k tomu sedneme a řekneme si, co v týmu, dá. V týmu necítíš nějaké ohrožení, že by řekl Ervín, že prostě tam není prostor třeba pro tolik jezdců, ale ty se tam cítíš, že tam máš svoje místo, jako že pojedeš ten Dakar, že, nebo ty jsi i musel nějaký peníze přinést na to, jako jo, ze svých sponzorů. Musel a za to jsem moc vděčnej všem sponzorům, kteří mě podpořili na letošní Dakar, i vlastně za celý těch 10 Dakarů, ale nedílnou součástí vlastně tým účasti je hlavně ten můj tým, jo, protože bez toho týmu bych já určitě neabsolvoval takovou řadu těch Dakarů. Jo, takže já se tam jako v týmu se cítím jako užitečný, jo, ale uvidím, jako co se bude plánovat dál. Jasný. Jo, nemůžu to rozhodovat já. Jo, jsme na to prostě další 3-4 lidi, kteří to musíme společně. A vždycky je to jenom o penězích, že jo, nakonec. No, přesně bohužel, tak. Bohužel. Vždycky to je o penězích. Jo. A když se teda ještě zpětně vrátím. A o zdraví taky. No, tak to je samozřejmě. Když se ještě vlastně vrátím, tak ty jsi mezi těma Dakarama, který jedeš pod týmem, tak i když jsi jel vlastně za MRG, tak jsi jeden jel před třema rokama jsi jel jako Malemotu, že jo? No, vlastně přesně. Bez týmový podpory, jako tím, že samozřejmě jsi jako dobrý servizák, mechanik, tak z tohohle pohledu jsi to jako dal asi bez problémů. A jak to bylo jako najednou vlízt do toho stanu a nemít, jako, i když vy jste i předtím spali ve stanu, že jo, i když tam byl třeba kamion, ale prostě jako bylo to asi jiný, ne? Jako takový trošku ten diskomfort najednou jiný. Jako úplně jiný závod prostě. Jo, to ono se to těžko vysvětluje, když to člověk nezažije. Jo, to je prostě... Všichni viděli určitě toho Podmolíka, jak vypadal, jo, v tom malém motoru. Já jsem vypadal úplně stejně, akorát, že jsem měl oko a měl jsem taky problémy s motorkou, jo, prostě člověk se tam stará sám o sebe, nestíhá vůbec jako to dění, jo, já přijedu, teď musím postavit si stán, spacák, usušit si věci, nabít si airbagovou vestu, se servisovat motorku, dojít si na jídlo, jo, a pak musíš zase zbalit ten stán. Ráno, no, jasně. Ráno. Ten systém toho dne je trošku jiný. Přesně, že? Večer si zapomeneš ty věci, co si sušíš a máš je znova mokrý, protože padá rosa, že jo. Takže tam jsou takový nástrahy prostě, který, když na ně nemyslíš, tak to se ti jenom, takhle se ti to nabaluje, ty si to bereš do dalšího dne, jo, furt, a to udělám až. A kdyby tě jako pustili do Malemota, protože on je to tak, že ty jsi tam nějak dojel, že jo, druhej, a oni řekli, že vlastně první tři, pak už zase další rok. No, ono to bylo do absolutního místa. Nebo v absolutním nějak, že jo. No. Takže kdyby jako třeba si měl tu možnost jít znova Malemoto, jel by si znova Malemoto? Já bych jel, no. Jo? Já bych jel, já jsem to chtěl hrozně jako vyhrát, jo, protože když jsem šel do toho Malemota, tak jsem říkal, zkusíme to, jasně, hrozný dobrodružství, úplně brutální. Já jsem se v tom úplně viděl, jo, protože mi to hrozně bavilo. Ale nečekal jsem to, že bude možnost to jakoby vyhrát. Jo. Pak tam byly nějaký technické problémy s Martěsem, Michkem. Takže tým jsme se rozhodli, že prostě jsme dva v týmu a dojedeme to ve dvou, jo, takže jsem musel pomoct hodně. Ale byla tam ta možnost trošku a hrozně mě to mrzelo, že v cíli mě chybělo tak kousek jako na tu výhru, tak jsem si říkal, tyvo, ještě by to šlo jako někdy to. kdyby tě tam pustili. Někdy jako by to šlo jako vyhrát, tahle ta třída. Ale třeba letos, jo, tam byl Ebster, který letěl, byl 20. No. Jo, absolutně. Ale on jezdil kolem 10. místa, že jo? Ten teda letěl jako pěkně, no, takže tohohle jako soupeře, kdybych já tam měl, tak jako nevím. Bys byl pořád druhý. No, přesně. No, jasně. Dobrý, no, tak to bylo jen taková ještě, že jsem si vlastně jako zpětně vzpomněl, že si tam taky v tom Malemotu byl. No, protože samozřejmě, jak říkáš, jo, když se pak podíváš na toho Libora Podmolu, tak je to něco jiného, než se pak zase podíváš na Davida, že jo, Pabišku, který už to má v hlavě jako srovnaný, to Malemoto bere jako víc prostě přesně a jako jede si i to tempo možná takový, aby odpovídalo tomu, že pak nemá ty následné problémy v tom voláku. Tak. Každý to tempo má jiný, jo, úplně. No. Tak jo, hele, Mildo, tak já ti díky. Doufám, že třeba uděláme další podcast, že se to nějak, řeknu, jako rozjede, protože my to zkoušíme, je to jeden z prvních, nechci říct první, už tady byl Myšák a Ondra Klimčiv a další, ale prostě uvidíme a já doufám, že třeba před Dakarem bychom mohli si zase pokecat nebo potom dalším Dakaru. Díky moc, čau. Já děkuju. A jdeme na tu soutěž ještě, jasný, jo? Jdeme. Tak jo.
Takže máme tady ten dakarský challenge. Je to jednoduchý, znáš to určitě, už to někdy zkoušel, nebo jsi před takovouhle tabulí poprvý? Ne, zkoušel jsem to už. Jo, jo. Hele, takže odstartuju minutu, nachytat co nejvíc modrých světel a samozřejmě nesmíš chybovat, jo? A ještě se snaž jako jít přímo na to světlo, protože jinak ti to bere ty stíny a tak, tak jdeme na to, jsi připraven? Jo. Tak jo, připrav se a odstartujeme 3, 2, 1, jo? Teď. Top. Paráda. Zapotil ses trošku, jo. Dobrý to bylo. Dobrý. A stihnul si navigovat u toho? No, neskoušel jsem to. Ale tak super. Bylo to 124 hitů, což je jako velmi slušný, to je slušný tempo. To jsou skoro dva do vteřiny, že jo? Nebo víc ještě. A byla tam lehká chybovost jenom. Takže dobrá práce, dobrá práce. Rozpumpovaný, jo? Jo. Tak dobrý. Hele, Mildo, tak ještě jednou díky moc. A budu se těšit zase, se uvidíme na nějaký tý besedě třeba. Jo? Přesně tak. Čau. Díky, ahoj. Tak děkujem, chlapi. Jedeme dál. Dakar mobilem bez cenzury.